Ahoj, jmenuji se Majka a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. No, máme tady dneska MVY, desítkový stroj, který, ale pozor, má za mě jako skvělý dílo. Doporučuju tam tu 105, vy si můžete vybrat samozřejmě 105 nebo 120, ale ta 105 je za mě taková jako zábavnější, akčnější, dravnější, určitě DPM-ko, vidíte, že to má 268 pen na APC-ku, 360 alfička, takže ten rozdíl mezi 120, kdy dáváte za 4 kg, je jenom 40, což vlastně ve finále není vůbec jako špatný, a když je náhodou, tak 315 na heatu, si myslím, že je relativně OK. Hele, mobilita, vidíte, že to docela sviští na to, že to je vlastně hevina, máte takový ty double bassy, že když vám se nedají pás, tak vás to nezastaví, ale jenom vás to vlastně zpomalí, a vy se ale dál třeba můžete jako někam pohnout, abyste se schovali do úkrytu, tam si to nechat opravit a zase prostě frčíte do boje. Máme teda luxusní matchmaking, když se na to podíváte, takže by to měla být vražda, smrt, zabití, tak snad to v tomto duchu samozřejmě bude směřovat podle výsledků, který jsem samozřejmě já už viděl, tak bych říct, že jako OK. Tak, tady první kandidát, který ho, ale on nám akorát popojel, to přesně miluju, že někoho prostě aimíš a on prostě jako popustí. Takže vidíte, že reload je za mě super, ani druhá rána úplně jako nevyšla. Ta první, hele, rozumím, prostě tam ti z ničeho nic jako píkne, hejbne se a prostě to, ale tady ten buráček, mělo to být trošičku jako za něj, když samozřejmě máte APC-ko, furt je to, furt potřebuje nějakým způsobem to předměřovat. Tak, tady čekáme, jestli náhodou někdo jako nepřijede. Znova vám tam svítí ten burák, ale tady si myslím, že to je tak jako schovaný za tu skalu, takže si musíme, tady jsme zkusili zakliknout pravým tlačítkem, jen tak kdyby náhodou to jako vyšlo, a ono to náhodou nevyšlo. Tak, co se týká tenhle ten stroj v Haldownu, něco jako cinkneš, určitě jako složitější, ale máš tam vzadu vlastně ta kupule, je vlastně takhle jako trošičku sešikmená nahoru. To znamená, že trefovat, ne že by to bylo úplně easy jednoduchý, ale dá se to trefovat vlastně ve finále jako dobře, jo? Tady čekáme vlastně zatím na svoji první ránu, kde se kdo samozřejmě jako objeví. Určitě jako s někým se jako přestřelovat face to face, když se vám podaří samozřejmě, aby vám sundával jenom pásy bez nějaký damage, tak je to samozřejmě super čuper. Vy byste ho mohli udělat samozřejmě na svý DPMko, to potom žádná. Co se týká jako jinak pancíře, samozřejmě jako doliška, tak vanička, tam je to prostě jako bez problému. Plus je to prostě Američan, takže tam chytáte co? Většinou vodiče, to je pro slovenský národní tým. No. 120 se tady bohužel spotla, takže dostává slušně přes prdel. Víte, že se hned teda snaží zajet dolů a schovat se za ty skály. No a my jsme tady zatím jako k prdu, jo? Zatím podívej se, pár minut už uběhlo a zatím to nebylo úplně, ale první kandidát, ale zase opatrně. Já už jsem si říkal, že tam vlecí, dodává hýťáčky. Tak, tady samozřejmě první, ani tahle ta rána nevyšla. A buráček! Tohle přesně jsem se jako bál, že ve chvíli, když se tady vlastně spotneš, tak to není úplně košer. Tak, tady si dáváme hýťa. Nevím proč, myslím, že to nebylo úplně jako potřeba. 9-5, ale on tam přijíždí, nakonec ne, čekal jsem, že Alík. Vidíte, že z druhé strany se snaží po nás někdo střílet, protože do té skály se to tam samozřejmě jako mrzká. Ať už to možná bude samozřejmě burák, a u sebe tam nejspíš bude mít nějakého svého kámoše. Tak, tady Alík, takže dobrý den, posíláme mu tam. Musím říct, že ať to jako nevypadalo po těch prvních ranách, tak to dělo se vlastně ve finále chová velice krásně. Tady vidíte jako rychlej pík a samozřejmě i má Alien nabitý APC-ka, furt to má o dost složitější. Tak kontrolujeme tu levou stranu, tak nějak prodáváme o tři stroje. Toho levé bylo samozřejmě trošičku jako nešťastný, ale jdem si najít možná lepší. Tak, tady kaďáček samozřejmě, dobrý den, to potřebuješ. Tak a skvělá práce Škorpion ho tam krásně dodělává. No, zatím necelých teda 1500 damážos, je tady teda zatím ta sama 9-5, otázkou je, jestli za ní třeba nestojí další TDčko, vidíte, že nesvítilo RMko, nesvítilo Sučko, ale TVPčko, dobrý den, tahle rána už nám jako vyšlo, takže možná samozřejmě naše děličko už se malinko jako zahřálo, takže by to mělo být easy, Škorovka dostala pásy, takže je to samozřejmě easy pro nás a uvidíme, jestli ho stihneme za těch 82, nebo nám ho někdo vyžere a nakonec jsme ho stihli. Skvělá prácička. Tak, jenomže na druhé straně vlastně nikoho nemáme. Foch, který ho máme u nás na bázi,
který samozřejmě asi bude nějakým způsobem defovat. Otázkou je, jestli to budeme vracet, anebo právě využijeme toho focha, který by nám to měl jako spotovat, nebo mohl nám to spotovat. Ve chvíli tam samozřejmě všichni budou jako najíždět, tak my jsme měli vidět do boku. Stejně jako tady ta škodovka, která dostala znova trečíno, tím jak se zastavil, tak to pro nás bylo zase o dost jednodušší. Tak. Ale, pan teda 5 kilíčko tam slušně dostal. No a samozřejmě tady z otočky. Teď rychle se schovat. Bál bych se, no samozřejmě čekáme zprava tu ránu, ale možná bych se bál i jako nějak jako před námi, jo. Uvidíme, jestli něco takového přilítne. Budeme doufat samozřejmě, že ne. Tak, hele, S75, dobrý den. Tak, tady hýťáčka, ano. Přece hezky pěkně. Pojď mi, dostal tam znova nakropeno, posílá to samozřejmě naším směrem a tady krásnou to bučku rovným dílem za 306, jo, takže parádička. Tady 122 TM pod námi, samozřejmě bylo by to pro nás jako slušná jednouka, tady krásně se nám znova povedla rychlá rána do toho AMXa. Tady to jen tak pojď ukážeme si přesnost a výborná prázdička. Možná ty první tři rány byly jenom anomálie toho stroje, ale za mě, já ten stroj teda vlastním. Ne, že by ho úplně jako vytahoval. Já ho vlastně proti sobě ani moc jako v bitvách nevidím, jo. A že jako relativně prostě desítky, devítky hrajou dost často, tak mi přijde, že ten stroj není úplně jako hratelný. Nebo hrávaný. Ne, hratelný. Hratelný je dobře, ale hrávaný. Takže a přitom má za mě jako docela jako velký potenciál k tomu, abyste tam měli prostě jako slušný hry. Vidíme, že máme teda 3 kilíčky, necelý 4000 damážos. Tam bychom se museli hodně posunout, aby jsme viděli na tu 57. Vrací se i 50 TPčku, my zatím tady teda oblejháme ten střed, 122 samozřejmě to spotuje ten náš buráček na tom středu, což je velice, velice důležitý. U nich ještě schále teda Sůčko a RHM-ko nesvítilo. Úplně chápu, že by to bylo, chápeš to prostě. Tady by si smysl na té 122. Úplně by si fakt jako nejvíc smysl. A teď je otázka, jestli frajer si vlastně vůbec uvědomuje. Ale dobrý den, tak pojď. A krásně to prošlo, 332. Jenomže bohužel náš fušák tam samozřejmě soupeří, takže potřebovali bychom ho teďka samozřejmě jako pomoc vypnout, aby si tam hitáčka. Naštěstí to vyšlo. Vyšlo pár hápek teda zbylo jenom tomu fuchovi, což je škoda, ale furt i týpek s jedním hápkem, dámy a pánové, dokáže udělat samozřejmě neskutečnou paseku. Já jsem zvědavej, kdy se, i když asi ne, ta 9.5 podle mýho na nás výjíždět nemůže, protože nás tam vlastně kavuje Sučko a i ten alien náš. Nakonec se to vyrovnalo na 8-8, nicméně náš tým je o dost víc nastřílený než jejich, když se podíváte na poměr hápek. Tak, 57, ale ten nám zrovna teda vadí skála. Teda i on se tam schovává za skálou. RHM-ko vyplo G-čko. Tak tohle je fakt milimetr, ale trefili jsme. Se neprobili, ale trefili. To je přesně to, co jakoby, nebo ve chvíli přesně, když už seš na tom středu a nějak ho obsadíš, tak máš jako krásný rozhled. Ten budák, že tam je za nás jako skvělá prácička, protože cokoliv věřím, že se jako někde hejbne, ale. Dobrý den. Tak, vidíme, hned tam dáváme hečáka, takže pojď, RHM-ko pod něm asi bude chtít jako vyjet. Kde seš? Pojď, nice. No, necelý 5 kilíčko, to je samozřejmě jako šťastný a veselý. Vidíme ta S75, ale ta je tam zalezla, zkusíme tak mrknout i na tu 57. Burák samozřejmě tím, že už byl spotnutý, tak prostě haleluja, dopředu. Spotnul aspoň to slučko, ať víme, kde je. Pojď mi. Nebylo tomu samozřejmě dlouhého trvání. A burák nás teda umřel. Teď ale se nám samozřejmě otevírá možnost na tu 9.5, protože podle mýho na tu 9.5 si nechtěl z toho důvodu, že si nevěděli, jestli za ním právě to stojí to RHM-ko s tím Sučkem. Ale když už víme, kde to RHM-ko a Sučko je, tak je to pro nás v tuto chvíli samozřejmě o dost jednodušší. Tak, tady asi jako ji dostaneme, anebo se zkusíme schovat. Ano, výborně, podařilo se nám teda schovat za tu mrtvolu, uvidíme, jestli to je. Kopulička. 9.5 to teďka bude mít o dost složitější, za námi už není žádný cover, takže budeme muset tohle nějakým způsobem spacifikovat. Samozřejmě Frada, když už je na polechtání, tak samozřejmě má největší armu na světě. Pojď mi, za náma 122 a my po druhý teda cinkáme tu 9.5, jenomže 9.5 je teda ještě není dala vystřelená, takže pojďte to zkusíme, vanička, ani po třetí to nevychází. Fred nestřílí, cože? Halo, dámy a pánové, teď on prostě nestřílí. Což je samozřejmě pro nás jako veliký plus, ale počkej, jak to, že jako Fred nevystřelil?
že mi to je blbost, aby byl třeba někde vystřílený, to je jako nesmysl, že jo. A mimochodem, nádherný krok u té 122, že bychom teda najeli na tu 95. A on se to úplně nebál s 122 a prostě nám vyjel do těch zad, což jako samozřejmě cením. Ale tady jste prostě viděli, jak funguje RNG v této hře, kdy člověka normálně jako pereš a pak přesně, když už má prostě minimum hápek, tak cinká holý nesmysly, což je asi úplně neuvěřitelný. Ale. Jo, ono je tady sučko, takže dobrý den. Hezky pěkně. O, S75 nás cinká, to je samozřejmě dobrá zpráva. No jenom, že dobrá zpráva tímto končí, protože jsme proti 5 strojům, jo. A všechny ty stroje jsou za mě docela dost nebezpečný. Nebudeme počítat RHMko Sučko, ty jich děla samozřejmě umějí dávat neskutečnou mošnu a vlastně ve finále mají i dobrou pene a tak dále. 57 mička, ta si po nás podle mě jako nepřijede, to by bylo za mě asi hloupý. Navíc je jediný, kdo stojí u té báze, takže nebo projíždí bázi. OK, takže samozřejmě ano, pojďme si, oni si i řeknou, hele, to je jasný, že jo, je tady sám, nás je prostě mnogo, jde mu natrhnout kaďák, takže uvidíme, jak samozřejmě natržený kaďák moc budeme mít. Naštěstí máme stále jako dost hápek, že ve chvíli, kdy budeme potřebovat něco vytradit, tak můžem a trošičku se samozřejmě spolehnout na to, že bychom mohli i něco ocinkat. Aktuálně teda 5 kilíčků a přes 6000 damážos, což v tuhle tu chvíli je samozřejmě super čuper. Možná bych si malinko jako hlídal záda. Jako kdyby mě slyšel. Tak, pojď sem. Nice. Ale nádherný překvapení. Kluci jeli samozřejmě úplně jiným směrem. Ale nebylo ještě to RHMko. To znamená, že tam bych si možná říkal, že to RHMko. Ve chvíli bych, až bych zasnul, tak bych se otočil. Jo. Pojďme. Skvěle. Ty vole. Miluju tohle myšlení. Tak pojď. Já věřím, že to RHMko se nás tady bude snažit obět, kamaráde. Buď to tady bude RHMko nebo S75. Jeden z nich dvou. Teda by mě to samozřejmě úplně jako nepřekvapilo, že byste, že by třeba byla ta 57. Ale udělal bych asi nejspíš to samý. Pak musím říct, že bych udělal asi to samý. Nice, pojď mi, skvělá práce, S85 vystřelená, samozřejmě díky našeho DPMku, jenom že tam píchá i teda 57 hebina, to úplně jako nechcem, takže pojď 57 hebina, zas, vidíš to, minimum hápek a frajer prostě jako cinká, neskutečný, takže pojď zkusíme, ne, zase jenom, je to, tak, tu S85 zkusíme, ježiš, všichni jsou prostě na ránu, a znovu po druhý, nás teda 122 TM překvapilo dozad, pojď, Bůh, samozřejmě couvání není úplně naše silná stránka. Tady bych se, ne, už nemáme to hečko, už nemáme hečko, takže pojď. Výborně, dávali jsme samozřejmě trčíno. Ta 122 samozřejmě po nás bude chtít, ale my tady potřebujeme samozřejmě dodělat to sučko. Teď už samozřejmě se tady plazí, ne, naštěstí. Nemá úplně ty koule, který potřebuje. My mu tady vidíme teda tím bokem, tím zadkem, ale OK. Museli jsme tohle samozřejmě průbnout, protože hápek ještě máme na rozdávání, takže proč by ne. Teď potřebujeme teda tím bokem 50 milionů a podařilo se. Oh, hezká prázička. Tak, kde tam bude čumět s tou SM-75? Zatím stále. Už se nám tady zjevuje kandidát v podobě samozřejmě RHMK 270. Kámo, tak tenhle ten rol absolutně nevím, kde se jako nabral pravda vytřelený, takže zkusíme další ranou. A další rana už vyšla tak, jak měla. 9 kilíčků, dáme a pánové, 9 kilíčků. A teď už najít jenom tu E75. Jo. Kámo. Takže jediný, co nás vlastně v uvozovkách, potrolilo v téhletý hře, bylo na začátku teda ty pár ran z toho děla, ale to berem to, že to bylo čistě jenom zahřívací, ale pak nás vlastně potrolilo jenom to, že frajer je na ránu. A prostě tam ve vodku je něco nastavený. Že ve chvíli, kdy máš, když seš jako už, že máš jít do garáže, tak ještě nad tebou visí nějaká aura a dává ti druhou šanci. Mně to jako přijde. Podívej se, kolik strojů jsme dneska cinkli nesmyslně, který měli být už dávno v garáži. O to mohlo být samozřejmě jako jednodušší. Ale pak to zase dostane samozřejmě větší náboj potom na to komentování, takže já tomu jako rozumím. Nicméně, krásná práčička tady, 10 kilíčků, 8500 damážos a... fakt se divím, že tenhle ten stroj nevidím častěji na bitevním poli, protože to je sacramentsky dobrá hevina.
Má od každého něco a to je za mě prostě jako super. Já mám rád stroje, který mají od každého něco a proto se mi tenhle stroj vlastně ve finále líbí. Napište mi, jestli tenhle stroj vlastníte, jak se vám s ním hraje, popřípadě, jestli ve vás tenhle replay vyvolal takovou tu touhu si tenhle stroj vyjet. No, já děkuju samozřejmě moc krát za vaši pozornost, screeny vám sem zase hodím, mějte se v fanfárově a uvidíme se zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čejo.